Vážení přátelé, další řečník už je připraven, docent Radim Valenčík. Dobré stále ještě dopoledne. Já jsem byl představen jednak spoustu atributů, z nich mnohé nejsou úplně přesné, třeba politik už dávno nejsem a moje manželka říká, že nejšťastnější den v jejím životě byl, když jsem v politice skončil. Myslím, že měla pravdu, já to taky tak nějak cítím. Já jsem obyčejný pedagog, nebo možná vysokoškolský pedagog. Druhá taková poznámka, taky jsem byl představen jako Benjamínek, který tradice těchto akcí, to mě zvlášť potěšilo, protože v mém věku být Benjamínkem. Ale já jsem si z toho vzal, že vlastně budu poslouchat, co říkají druzí a pokusím se zapadnout do tohoto prostředí, protože si netroufnu říkat jenom moudra sám za sebe, ale pokusím se navázat, co zde bylo moudrého řečeno. A pak jsem zjistil ještě jednu věc, že jsou úplně na krajní levici, všimněte si, vám se to tak nejeví, vám se zdá, že jsou úplně na pravici krajní, ale vlastně já stejně nevím, kde jsou. I když na závěr se řeknu, jak si myslím, že koho, jako takové vyústění toho, co budu povídat, koho myslím, že lze volit. Ne jako návod, ale jako úvahu, zdůrazněji. Já jsem se původně chtěl hlavně věnovat otázce významu teorie nebo významu vědy. To by asi bylo trochu nudné, tak začnu něčím úplně jiným, začnu takovým nepříjemným sdělením vám. Když jsem tak přemýšlel o tom, co by bylo nejdůležitější říct, tam měl jsem na to asi 3 hodiny v letadle včera, když jsem se vracel z Portugalska, to je hrozná nuda v letadle, ale navíc se tam nemůžu vejít do těch řad, tak jsem si řekl, no, musíš jim říct to, že prostě ať se jim to líbí nebo ne, tak ty změny, které jsou nutné, máme-li vůbec přežít, i fyzicky a samozřejmě jako národ, tak nebudou možné bez účinného tlaku zdola. Já nevím, jestli si uvědomujete, co vám říkám, ale ono to nepůjde. Prostě za nás to zhora nikdo neudělá a na instituce, jak za chvíli uvedu, proč, nemůžeme spoléhat. To není příjemné sdělení. Uvědomte si, jakou obrovskou odpovědnost máme a já jsem velmi rád, že už letos na jaře v Jihlavě, kdy jsme se sešli v podobné sestavě, tak těch lidí bylo hodně a rád slyším, že i tady jich přibývá a dokonce, že tady vidím i pěkný holky v sále a mladší lidi, teda aspoň se mě to tak zdá. A to je strašně důležité, i když o té mládeži já se ještě zmíním, Lenka už o tom hovořila. My někdy si uzavíráme trochu generačně do sebe a to také není dobré, protože bude rozhodovat každý člověk, který bude schopen s využitím vlastního rozumu, vlastních zkušeností i vzdělání, které nelze podceňovat, ať už toho formálního nebo těch univerzit, které člověk, jak popisuje Gorky, že jo, tak bude schopen vyhodnocovat situaci, učit se z toho, co se bude odehrávat a bude patrně turbulentní doba, do které jdeme, a také, jak to bude schopen vykomunikovat s druhými, protože sám člověk nic nezmůže. Hrdinové toho budoucího vývoje budou ti obyčejní lidé, ti prostí lidé, nebo jak jim říkal Čapek, lidičky, prostě ti, kteří nežene nějaká kariéra, nějaká ambice, kteří si uvědomují, že bez nich to prostě nepůjde, protože se stalo to, že doba je taková, že elity selhaly, institucionální systém selhal. Tak to je taková ta první myšlenka, abychom si uvědomili, jakou obrovskou zodpovědnost máme a že ta zodpovědnost spočívá právě v tom, že nelze podceňovat význam i té teorie. Já jsem tady byl velmi vděčný kolegovi ze Slovenska, teď si mi vypadlo jméno, ale je to poslanec, rozumíte, to není jenom. Ten ještě v politice pořád je a takovej mladý. Tak který zdůraznil význam toho vracet se k Marxovi a vracet se třeba i k Leninovi. Vidíte, na Lenina můžou někteří nadávat různě, ale on byl
poslední, kdo se čelem postavil proti tehdejší vlně iracionality po tom roku 1907, když revoluce první v Rusku neslavně skončila a kdy se objevily nejrůznější proudy, které říkali, nemůžeme lidem předkládat složitou teorii, za to oni nikdy nepůjdou, je potřeba to podat v podobě víry. Oni musí věřit, čili vrátit se k těm kořenům. A tehdy Lenin píše materialismus a empirokriticismus zdánlivě úplně od věcí. A oni to tehdy lidé v tom zaostalém Rusku chápali, oni si ho četli, rozebírali a bez toho by ta revoluce potom v podstatě úspěšná, protože to Rusko se podvezlo až do kosmu a do dneška na tom staví, tak proběhla. Rozumíte, teorie není nikdy dost. Já se s tím setkám někdy v diskuzích na Facebooku, nechci jmenovat, jo, kteří říkají, to nesmí s tou teorií přehánět, lidi oni nemají zájem. Ne, doba je taková, že jdem do ní. Já dokonce uvažuji o tom, protože je potřeba podchytit mládež. Já jako vysokoškolský pedagog jsem s nima neustále v kontaktu, teďka mě čeká, docela se těším na začátek toho roku, tak jsem si přemýšlel to, co těm mladým řeknu. Jim strašně chybí kritické myšlení. Ne kritické myšlení ve smyslu odmítání všeho. Dokonce oni jsou v tom velmi opatrní. Ne? Jsou opatrní přidat se na jednoduché vějíčky, ale jim chybí to, aby uvažovali v alternativách. Oni za mnou přijdou a řeknou, řekněte nám, co u té zkoušky chcete slyšet a my to zopakujeme. A já těm, který mám rád, řeknu, tak vás bych nejradši bacil, kdybych mohl. Že? Protože to je to nejhorší. Vy musíte vědět, kdy to tvrzení platí, za jakých podmínek a za kterých neplatí. Vy musíte mít jasnou představu. Oni velmi obtížně spojují verbální vyjádření s představou, o co jde. Vůbec vytvářet si představu, to je dřina. To, rozumíte, no, osvojit si poučku je strašně jednoduché, ale mít s ní spojenou konkrétní funkční představu, do které si dokážete zasazovat reálně, to je složité. Takže tady to chce hodně trpělivosti a práce s tou mládeží bude strašně důležitá. Oni nejsou tak špatní. To, že se občas blázni a vlastně naskočujou na leba, vyvražijou se zvířátka, no tím, že zakážou kožešiny, tak vyvraždí prostě všechny ty norky a činčily, protože kdo by jinak pěstoval, že jo? A to oni hledají udělat něco, čím nic nepokazí. No to stejně bez toho komplexní znalosti reality člověk hledá velmi obtížně. A co je dneska obrovským problémem, že evropská levice, zejména ta západoevropská, teda opravdu intelektuálně selhala. Tady byly uvedeny příklady velmi přesvědčivé. Já uvedu ještě jeden. Vždyť to, co si dovoluje Schulz nebo Macron na adresu zemí, které tvoří střed Evropy, já nevím, jestli patříme na západ nebo na východ, ale vím, že jsme tady ve středu, že tady máme nějakou historickou zkušenost, máme nějaké sousedy, máme zkušenosti s těmi sousedy, máme také částečně aspoň sousedské vztahy. Ten střed také čelil Turkovi po staletí a má nějaké historické... Ten střed dokázal být multietnický a multináboženský, kdysi dávno by se to ještě nenosilo. Rakousko-Uhersko, kdy tam byla všechna náboženství a jsou dodneska na tomto teritoriu. Tak někdo si dovolí urážet tuto obrovskou oblast, chovat se k ní jako, vy jste taková ta pomalý, vy to brzdíte, takže my vás budeme teďka trestat. A celá západoevropská levice mlčí. Ona se bude starat o zvířátka, o muziky, ale předtím, že tady se pohrdlivě někdo vyjadřuje o celých národech, které si zaslouží úctu, tak to neřekne ani slovo. To je obrovské riziko pro Evropu. Já si myslím, že a to je jedna z věcí, která pojí za strašně důležitou. Musíme si toho středu v Evropě vážit. Každého, kdo mluví o tom, že jdeme na západ, tak ne, my nejdeme do těch no-go zón. Jo? To opravdu ne. Ty jsou jenom v některých zemích. Já jsem se vrátil, jak jsem říkal, z Portugalska. Ty nenajdete v těch zemích, kde byla rekonkvista, kde mají zkušenosti z historické. Tam žádné no-go zóny nejsou. Ani ve Španělsku, ve většině Španělska je nenajdete, ani v Portugalsku. Jinak Portugalsku můžu vřele doporučit, pokud byste se chystali. My jsme tomu říkali žartem rakvatur, jo? Tam bylo hodně těch, co jsme tady vrstevníci, velmi příjemný zájezd.
teď k tomu, proč nelze očekávat reformu zhora. To já považuji za strašně důležité pochopit. Lenka mluvila o státu vlasti a státu a položila otázku, jestli ten stát je ještě náš, jo, a jestli se nás dokáže zastat. No. Ono to je podle mě ještě horší. Tady si dovolím zase malinké teoretické expoze, víte? Nejsilnější vztahy mezi lidmi se vytvářejí nikoliv, že jsou ze společného místa, i když Severočesí jsou třeba hrdí, tam jsem působil a vím, co to znamená, že jsou Severočesí nebo Ostravací v Praze. I Brňáci my víme, jak je důležité tohle pouto třeba. Ale nejsilnější vztahy jsou mezi lidmi, když na sebe něco vědí a mohou se vzájemně vydírat a taky protěžovat. A to je hrozně nebezpečné, protože my to umíme modelovat, já se zabývám trochu teorii her, představte si, že dva kradou tu vodu, jak je ten známý příklad těch farmářů, co mají společnou zásobu vody, no buďte si jistí, že oni se budou vzájemně protěžovat, když budou volit hlídače, aby se nekradlo, tak dají zrovna toho, kdo teda krade. Tomu je vystaven každý institucionální systém. A ty společnosti se tomu umí bránit historicky. To není tak jenom, že by ten institucionální systém tak snadno podlehl zkáze. Ale tady došlo k historickému sahání v tom smyslu, že současný institucionální systém všech těch hlavních zemí, k těm ní se hlásíme, té euroatlantické civilizace, je plně kontaminován tomu, čemu já nazývám struktury založené na vzájemném krytí lumpárem, teda toho, že ti něco na sebe vědí difamujícího a tím se jak vydírají, tak se jí vzájemně kryjí a tak se jí protěžují v institucionálních strukturách. A navíc se to propojilo zhora s tou standardní prací zpravodajských služeb, který takovýhle lidi využívají a který podle mého názoru, Oskar je specialista na Spojené státy, tento výlep, ale podle mě evidentně ve Spojených státech se ta moc utrhá z jakékoliv kontroly, tam patrně se utrhly nějaké ty enklávy těchto služeb, které dneska vedou legitimní občanskou válku proti prezidentovi. A netají se tím, že je vedou z pozice zpravodajštiny, která vůbec není pod kontrolou žádných orgánů, které by se kryly. Když ve Spojených státech probíhá minimálně ideová a minimálně zpravodajská občanská válka v pravém smyslu slova, do které jsou vtaženy masy, když se ty masy staví proti sobě. A to bych tady mluvil o věcech, které neznám tak dobře. Každopádně u nás, když tady máme jednu válku policajtů za druhýma, tady je válčení, prostě, kdy se různý party vzájemně obvinují, kdo je větší zloděj, jo, tady. Tak já nevím, kdo je větší zloděj, jestli Baka, který ukradl, já nevím, kolik stojí miliarda, jeden z kandidátů do voleb to říká přímo na plnou hubu, mám teďka na mysli Krupa, který tam financuje tu ostravskou stranu a vede na Jižní Moravě jeden z mých nejlepších kamarádů, docela dobrý byl v televizi. Kdyby to nebyla pravda, tak už dávno musí na něho přijít trestní oznámení, ale nemůže, protože ona to je pravda, že tady byli ukradeny. No a nebo Babiš, který tam zašantročil peníze, začapí hnízdo, nebo zašantročil, protože ono funguje, ale zase tam prý strašně drahý kafe. Jo, že to není pro lidi. No, když už je něco z dotací, na kterou se jako daňoví poplatníci skládáme, vidíš, je to to málo, co nám z té Evropské unie zase vrací zpět, tak by tam aspoň to kafe mělo být tak do těch 50 korun, protože tam stojí 150, nebo tak to se mně zdá, že to je opravdu zlodějina, takže když někdo řekne, že Babiš nekrade, tak to je samozřejmě zlodějina, co si budeme povídat. Ale ten institucionální systém selhává a mimo jiné tím, že jsou všichni vydíratelní, že i ten Slávek Sobotka si je vydíratelný, že s tím Pokorný opravdu to nebude úplně to. Tak oni potom jsou to takový slouhové potom, oni prostě slouží těm, co na ně něco mají. Vemte si, jak slouží Merkel, tak tu 10 let poslouchávali, předtím měla nějakou divokou minulost a dneska tancuje, jak se píská. Teď já nevěřím, že ona dělá své právnou politiku. Možná, že si to dokáže, sama sebe o tom dokáže přesvědčit, ale už ani v tom Německu těch moc lidí nepřesvědčí, když ona utrpěla vítězství. U nás, no tak já si nemůžu pomoct, ale takový jako Stropnický, Sobotka a tak dále. To jsou pro mě prostě, já to mám rozlišení na několik kategorií. To jsou slouhové k současné globální moci, no to je ten Merkel a takhle ta lepší kategorie, pak jsou to slouhové slouhu, to jsou ty Stropnický a ty Sobotkové a tak dále, a pak jsou to jejich poskoci.
To jsou takové ten Janda a tak, že jo, ti herci a podobně. No a co s tím teďka? No tak, aby jsme se tomu bránili, tak musíme nějakým způsobem vytvořit co nejširší koalici. Všimněte si, o tom mluvil Pepik Skála v tom jenom přenášeném projevu, prej ho sem nepustili proto, aby se od nás nenakazil té ideologie. Ale no možná na tom něco je, protože já si nejsem jistý, jak je KSČ pevná v kramflecích ideově. Ona se drží poměrně, ale podobně jako všechny ostatní strany, když vlastně všechny politické strany, co kandidují, tak ani jedna z nich nebyla schopna říct, v čím je příčina současných problémů. A ty problémy rostou a ty strany dávají sliby. Tak tady zvýšíme, tady snížíme, tady zamezíme, tady uděláme. Jo? Ale když přece lidi by chtěli slyšet, tak ta moc, která způsobuje problémy, má tuto podobu, ty problémy mají tuto příčinu a my to s pomocí těch lidí, protože sami bychom to nevládli, budeme řešit tak a tak. Tak má nějaká strana takový program? No nemá to ani taká KSČM. My jsme o tom velmi otevřeně diskutovali v Jihlavě, že jo, Pepik Skála řekl, že to tam nějak zapracuje, ta KSČM, no tak toho radši sem ani nepustili, už víte. A možná se pletu, ale já jsem to v tom programu opravdu nenašel. Jako mě tam může někdo říct, to je jednoduchý, no za to může ten kapitalismus, ale houbelec přece. Když to není tak, že člověk je vykořisťován tím kapitalistou, že z toho, co vytvoří ten nadprodukci, to je jinak. To můj kamarád říká, tak dřív takový obyčejný mafián, to měl hrozně složitý. Když potřeboval krást ve velkým, tak musel provozovat nelegální řemesla, prostituce, drogy a podobně. Že jo? Pak musel mít síť výběrčích. Teď ty musel ohlídat, protože oni to můžou rozkrást, jo? Část toho. Tak musel občas nějakého zastřelit. No a ještě předtím musel vyřídit ty ostatní mafiány nebo se s nima domluvit. No a nakonec měl nějaké peníze přišly, jo, kterýma se chválí ten malý Bonaparte v tom, jestli si pamatuje ten krásný film, někdo to rád horké, že jo, kdy říká, jen za loňský rok jsme vydělali 10 milionů, to taky ten dolar ještě něco znamenal, a neplatili jsme z toho daně, že jo. A ten můj kamarád, který měl přednášku u nás na konferenci mezinárodní, tak říká, no dneska je to mnohem jednodušší. Dneska to všechno pozbírá z těch daní stát a pak se to ukradne ve velkým. Lodrovi jsme dali 10 miliard, že ukradl. A stačil podpis jedné bývalé svazačky z ústřední politické školy v Písnici, sfalšovaný. A 10 miliard. A dostali znamenání spolu se Zemanem, takovej kabrňák to je, že jo. A od té doby jsou už to kradení přes prohrany arbitráže. Oni už předem byli připraveni ty akce, že už budou ty peníze ukradeny, o nic jiného nešlo. Za předražené zakázky, tak v severních Čechách, chci se dotknout, ale tam s těma ropákama máte zkušenosti, nebo ropem, nebo jak se to jmenuje. Je na 10 způsobů, jak si ty peníze kradou ve velkým a zhora. Co Juncker, náš prezident evropský. Vždyť ten největší zloděj evropský. Vždyť on přece přes daňový úniky odvedl z veřejných rozpočtů nejvíc bilionů, na který se skládali ti drobní daňoví poplatníci, tak přes daňový prostě prakticky vynulování těch největších firm, tak to odešlo pryč. Ten chudý člověk to musí platit, a ty velké firmy ti to prostě přes to Lucembursko ulili. Všechno je v pořádku, on je dneska prezidentem, že jo, rozdává rozumím. Tak tomu se budeme muset nějak bránit, ale to tak opravdu takhle dlouho nepůjde a teď musíme znát tu cestu. Jaká ta cesta bude? No tak jsou dvě věci. Jednak je potřeba ten program obrany mít, čili pochopit, co je ta současná moc, koho můžeme považovat součástí té koalice, no koho máme vlastně z těch lidí ve vrcholové politice, kdo není tím slouhou globální moci. No tak je tam Zemansa, které se ještě jaksi drží, že jo? No máme na něho kádrovou náhradu, kdyby něco. Vidíte, to je třeba obrovský problém, jo? A my tam nechceme nějakého Kisky, který bude poslušný, my chceme na roli českého prezidenta někoho, kdo bude schopen hájit ten náš národ taky proti různému bezprávě. Není to jednoduchý, jo? Čili tady musíme přemýšlet, pokud se týká politiku,
tak tam možná naštěstí vzniklo to, že Babiš byl vytlačený do pozice, kdy on, mu nic jiného nezbývá, než aby třeba, a proto mu taky spousta lidí dá ten hlas jako alternativě. V Německu takovouhle šanci neměli. Jak probíhaly německé volby? No proti naprosto zdiskreditovaný, zprofanový, vyčpělý Merkel nasadil ještě větší zlo. Že jo? A nikoho jiného nepustili do televize. Jediná televizní debata byla mezi nima dvouma. Nikoho jiného nepustili. A stejně tam volby dopadly, jak dopadly. Oni tam Babiše neměli. Já jsem přesně, kdyby měli Babiše, tak by tam mohl taky získat tolik hlasů. Pravda je, že namítne se, že tam by Babiš nemohl projít, protože tam je ta politická sféra mnohem víc zpravodajsky ošetřena než u nás, no ale uvidíme. Tak, protože už mluvím dlouho, že jo? Ještě ne? Abych neřekl ještě něco, aby mě pak ne... Tak já řeknu, jaký čekám výsledek voleb. To ještě nikdo si netroufl typat. Já jsem napsal už v únoru, 10. února, jak se můžete přesvědčit, dám potom napíšu, abych teďka nerušil, kde si můžete přečíst, kde něco ode mě víc. Já prej píšu lepší, než mluvím, jo? Takže tam budete mít určitě zajímavější věci. Tak jsem napsal, očekávám, Babiš přes 30, právě protože on je jediná alternativa, skutečná, které se všichni bojí, proto se taky všichni proti němu spikli, a tím, že se spikli, tak tím on bude mít přes těch 30, jo? Na druhém místě, já to jsou ochoten se vsadit, i v určitým poměru 2:1, tak skončí KSČM něco málo přes 10, mohla mít 20, kdyby měla program, kdyby nehrála tu hru na krytí problému, protože prostě to vedení mě fakt nepřesvědčuje, že teda je, a ono to bude vykazovat jako možná úspěch, jo, ale nevěřte tomu, mohlo udělat mnohem víc. A teďka na třetím místě, já jsem si typoval, to byl takový můj tajný typ, že to budou Lidovci, ale to, jak se rozešli s tím Stanem a potom ta pejskařská aféra, jo, to nechápu, jak se to tomu Bělobrátkovi mohlo podařit, jo, tak to se razí dost. Takže tam bude soupeřit ODS, která se pokouší skloubit dvě nesklobitelné věci. Takovej umírněný euroskepticismus a současně slovovství globální moci. Ono to moc nejde, ale nějak se v tom plácají a to plácání, když často nebudou ukazovat Němcovou, může vynést až něco skoro k těm 10%. No ale to se tak změnilo v takovouhle komedii, já za to nemůžu, jo. A na třetím místě bude soutěžit, no, asi ty sociální demokrati. Problém sociálních demokratů je v tom, že ta strana je vytunelovaná finančně, ideově taky pochopitelně, ale ona jenom za loňský rok na malý volby udělala dluh 60 milionů mimo Altnerův. Příjmy jsou mnohem menší, teďka ani nechci vědět, kolik tam, jako, a ona nebude schopná fungovat, takže kdyby se nějakým zázrakem podařilo, že tam proběhne nějaká obroda, tak se něco s tou stranou nedá nic dělat, což jako lidi tak nějak celkem chápou, jo. Tam je spíš taková vnitřní vizna v té straně těm všem straníkům, aby radši před volbama nic neříkali, protože tím, co o té straně vědějí, můžou té straně akorát tak jenom uškodit, jo. A celá ta, aby se ještě dotunelovalo, co se tam dá udělat, no. A patrně se dostane Okamura, ten může ještě víc povyskočit, protože v takovéhle situaci tak to nahrává tady tomuhle. Já nikomu nevyčítám, že by volí Okamuru, ale on taky nemá program, rozumíte, to jenom přijít referendum a tak, to je strašně jednoduchý. A nevede hlavně ty svý příznivce k programovosti, i když jich má velmi mnoho. Na Facebooku z každého kraje má, jsou nesmírně aktivní, říkají občas i rozumné věci, takže uvidíme, jakou roli ta strana se hraje. A to je tak všechno, co se tam podle mě dostane mezi těma 6 až 9%, patrně nikdo těch 10 nepřekročí z těch stran, co jsem uvedl. A jestli se tam dostane topka, tak to bude moc rád Kalousek, jestli se mu tam podaří topku propašovat, nebo Piráti, ale nepovažuji to za moc pravděpodobně. Tak to je moje vize voleb. A to jsem dal proto, já to nazývám svůj standardní model, koalici po volbách potom považuji, že vytvoří, jak já mu vidím do žaludku, tak Babiš vytvoří s Lidovcama, ale spíš s těma od třetina, s těma Lidovcama, než s těma Bělobrátkovýma, tam taky může dojít určitě změna v té straně. A
Dokonce může vzniknout žertovná situace, protože spousta hlasů propadne, jako vždycky ty silnější strany to budou gravitačně stahovat, že tady může vzniknout většinová, téměř ústavní koalice komunistů a Babiše, jo? To by byla legrace, ale může k tomu dojít, i když to zase tak úplně matematicky pravděpodobný není. Každopádně komunisti budou hrát významnou roli. A já, když jsem si kral otázku, koho volit, tak nejradši bych nevolil nikoho, to se vám teda upřímně přiznám, jak já tomu říkám, administrace a reprezentace všech politických stran selhaly, včetně KSČM tedy. Babiše, ten dostane i tak dost hlasu a bude potřeba Babiše uhlídat taky, jo? Protože on sám ještě dneska neví, jakou politiku bude dělat, on je, jak to psal Jirásek, mezi proudy spíš, že? Já mu vůbec nezávidím, on patří mezi ty, který si říkají, kdyby jsem to byl věděl, tak by jsem tam nechodil, že jo? Jak známe z toho chlapeckého filmu kdysi dávno. A podle mě jediný, co může, nebo co nejvíce umožňuje zabránit tomu, aby se to babišování v těch příštích letech co nejméně zvrtlo, tak je KSČM. Je to tak, bohužel, jo, nebo pro vás bohudí některý, jak tak vidím složení toho publika, ale není to úplně ideální. A já čistě racionálně budu volit KSČM právě z tohoto důvodu, abych viděl ten voten tak dřív, že bude potřeba hlídat Babiše. Není tady žádná jiná strana, která by ho hlídala, jako to opravdu ne. Tak si uvědomte taky, co pro vás je jistý, koho volit, tak jakou složitou volbu budete mít. Zdůrazňuji, že to není hlas pro vedení KSČM, protože to mě nepřekvapilo teda. Jo. A na to jsem toho napovídal strašně moc. Takže děkuji za pozornost, že jste mě nevypískali v průběhu a tady napíšu, kde si můžete víc přečíst, co píšu třeba o významu té teorie a jak třeba, tak možná ještě úplně nakonec, když budou ještě ty prezidentské volby. Já třeba nechápu, jak někdo, kdo reprezentuje českou vědu, která je naprosto sterilní z hlediska současných problémů, má drzost kandidovat na prezidenta. To taky jsou pro mě takový záhady, kterým nerozumím, jo? Ale to už je úplně nakonec, co říkám. Docent Radim Valenčík. Jako člen programové komise udělali jsme kus práce, máme ještě to hodně co před sebou. Dopracujeme do příště.